se k ní dostanu. Tam to bylo nejrychlejší. Ale ono to má tak kabelnou dlouho. To bude dodle. Hello there. Jo, tady.
Jo, já už jsem plný. Plný odložený. No to je hezky teda, to šlo nám rychle. Takže ještě jednou check information. Ory. Mě teda bychom zajímalo, kde ty ore můžu prodat. To je spíš tady někdo. Tady nahoře. Tady takovou dálku. To je pěkná dálka. Co je vlastně tady, že to vykupuje ohoře? Se mnou? No to tak klidně letí hezky. No ale hodně jsme tam rozkoumáli. Can I help?